Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Včera naši dva poslanci v imunitním výboru poslanecké sněmovny odmítli podpořit snahu neúspěšného prezidentského kandidáta pana Michala Horáčka kriminalizovat poslance Ondráčka za jeho verbální kritiku. Naše rozhodnutí nevychází z podpory poslance Ondráčka a jeho politického jednání. Vychází ze skutečnosti, že pan Horáček chce kriminalizovat politického konkurenta za věci, které sám jiným dělá a v jiných případech schvaluje. Pan Horáček nemá žádný morální nárok na kritiku jednání jiných. Je to lhář a manipulátor, který hrubě urážel členy SPD a hrál si na falešnou roli morálního arbitra České republiky. Arogantně sel v politice vítr a teď fňuká, že sklidil bouři. Pokud má pocit křivdy, ať to řeší podáním žaloby v rámci občanského sporu. Co si o tomto případu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím sdílejte, aby se lidé dozvěděli informace, které nezazněly v českých zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste naštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.